tohle jsou všechny vaše děsivé Minecraft círy, které jste mi poslali na můj e-mail hilovecíry@seznam.cz. Dneska uvidíte i behind the scenes, alias, že ne vždycky to musí fungovat. A rovnou vám řeknu i tři základní chyby, které děláte a kvůli kterým se neobjevujete ve videu. Tak sledujte pozorně od začátku až do konce, ať o to nepřijdete. A hlavně pozorně. Nikdy nevíte, kde se bude schovávat nějaká zvláštní mýtická postava. Čau, Ile, já si dělal srandu, ale nedávno jsem hrál ten svět a vypadla elektřina v reálném životě. Tak jsem byl trošku naštvaný, tak jsem to zapoznova, ale napsalo mi to, že data byla poškozená. Tak jsem dal ok a svět zmizel. Tak jsem si chtěl založit nový svět, ale vygenerovala mi to náhodný seed. Prosím, prověř to. Dobře, tak tady už je to díky bohu udělaný správně. Jdem to zkusit. To je zajímavý, to reálně slyším poprvé, aby svět vlastně takhle dokázal vyhodit elektřinu. No uvidíme, je to dost zajímavý, ale teda nemyslím si, že by to fungovalo. No uvidíme. Jsem tu. No, tak jo, tak pojďme to teda zkusit. Budeme tady chviličku a přesvědčím se radši o tom, že jsem doma sám. Jo, dobrý, jsem. Okej, tohle. Já nechápu, jak vzniká tohle prostě. To je divný. No každopádně, pojďme se tady zatím oblítávat. A jako budu doufat, že mi nevypadne elektřina, protože jestli mi vypadne elektřina, tak... Ne, to byla sranda. Ale asi takhle nějak by to vypadalo, no upřímně. A tamhle je vesnička. Počkat. Tohle vypadá jak oči, dámy a pánové. Tady už jenom chybí pusa. No, každopádně zatím to vypadá všechno úplně v pořádku. Možná zkusíme jako třeba navštívit tady nějaký biom. Počkat, co je tady dole? A, je to klasická jeskyně, dobře. Navštívili jsme tenhle biom. Nic. Ok, když půjdeme tam na druhou stranu. Počkat, vidíte to, co já napravo? To chci říct, že to je ta bříza. Kolika? Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět. A co když třeba bude něco i tady? Počkat. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset? Deset? Počkej. To mi chceš říct, že bylo jedno i v zemi? Ok, pojďme to teda skupat tady okolo, jestli třeba ještě někde něco není. Protože reálně... Deseti bloková bříza a jedno měla v zemi? Jaký jsme vůbec v vejšce? Tohle bývá tak 70. Že tohle... Počkej, co? Jak to, že to jde ještě dolů? Počkej, jak dolů to ještě jde reálně? WTF? Dámy a pane, vidíte to, co já? Jak dolů to jde? To si děláš srandu, ne? WTF? Počkej, ono je to i v jeskyni. Ok, pojďme si dát efekt. Počkej, to si ze mě děláš srandu. Ok. Tak jo, já jdu pryč, já nechci, ať mi spadne elektřina, děkuju. Ahoj, hejle, jen tak jsem hrál Minecraft Bedrock a vytvořil jsem si kreativ svět bez žádného účelu. Prolítával jsem svět a našel jsem něco divného. Podívej se sám v příloze, to uvidíš. Seed je tento, ok, kopíruju. Myslím, že to najdeš. Mimochodem, na té poslední fotce to listí nepadá, stál jsem tam asi tak půl hodinu, ok. Takže první screen jsou kříže, který tady můžete vidět, dámy a pánové. Potom, ok, tohle je trošku zvláštní teda. Mega zvláštní. Pak máme tohle, dobře. To je už extrémně zvláštní, na to se fakt musíme podívat. A tohle je to listí, který údajně nemizí, jo. Dobře, zajímavý. Tak jo, zapínám Minecraft a pojďme to zkusit. Tak, a dáme tam teda ten správný seed a dáme Create New World. Tak schválně. Tohle vypadalo dost zvláštně, dámy a pánové, takže pokud to tam fakt bude, tak to bude něco. Já počkat. A kde mám sakra souřadnice? Dámy a pánové, tohle to se opakuje hodně často, když mi posíláte seedy, tak prosím, posílejte i souřadnice toho, kde jste to našli. Mimochodem, ty, pokud ještě nemáš jeden verzi, konečně určitě tam dej. No a my jdem prohledávat. Hele, je tady jedna divná tráva. Hele, počkej, těch částí je tady víc, co jsou divný, ale sakra, kde to je? Reálně vůbec nevím, kde mám najít to, co myslím. Screenoval. Nevypadá to vůbec ani nic tady poblíž, teda upřímně. Ok, myslím, že to bylo v takovým, to jak se jmenuje ten biom, sakra. No ale máme tam každopádně jedny souřadnice, tak na ty bych se možná brhnul. Máme tam přesně tyhle ty souřadnice, tak pojď tam. Ok. No a třeba i takhle to vypadá, tak pojďme testovat dál. Pak mi přišel e-mail, na mail, který jsem vám dával do videa. halovecíry@seznam.cz. A přišel mi tenhle e-mail. Spawner ve Strongholdu. Našel jsem na svém světě Spawner ve Strongholdu. C22060 verze Bedrock. Velký fanoušek a k tomu tenhle screenshot. Jo, dámy a pánové, vypadá to hodně zvláštně. Tak se na to pojďme podívat. Ok, spawnili jsme se v této vesnice. A jak se dostaneme ke Strongholdu? Možná, když zkusím napsat
napsat locate structure stronghold. Zkusíme dát teleport. Budeme asi muset jít ještě trošičku níž. OK, jsme tady. Let's go. Tak pojď, teď musíme už jenom najít. OK, co to tady je? Tam něco bylo, dámy a pánové, nebo se mi to reálně zdálo? Počkat. To jsem měl vidiny. OK, dámy a pánové, tohle je mega zvláštní. Reálně zdálo se mi to nebo ne? Tohle je mega zvláštní. V životě jsem neviděl takovejhle stronghold. A ještě víc zvláštní na tom je to, že je tady tahleta torčka ve vzduchu. Co to bylo za zvuk? OK, to je asi normální snad. No tohle mě teda hodně znepokojuje. A co když tam třeba položím blok? Dámy a pánové, moc se mi do toho nechce, ale pojďme tam položit ten stone brick. Drží. A teď když to rozbijem. Ajaj. OK, to jsem asi dělat neměl. Stala se nějaká děsivá příhoda a chceš se o ní pochlubit? Může se dostat rovnou i do videa. Stačí, když projdeš na můj Instagram @ilovec, který máš odkaz dole v popisku, a na děsivý příspěvek napíšeš do komentářů svůj příběh. Já pak pár z vás vyberu a udělám z toho video. Hodně štěstí. No dobře, jdeme dál. Musíme někde sakra najít ten spawner. To podle mě bude klíčem, který nám pomůže něco rozluštit. Každopádně teď už víme, že tady v tom strongholdu je něco fakt špatně. Teď už jenom zjistit co. Půjdeme tudy. Já teda vůbec nevím, jestli něco najdu. Vypadá to, že jdu doslepý. A nebo spíš, že se tady furt jenom motám. Ok, zkusíme jít zpátky. Ale co třeba tady? Nedostaneme se tady někam. Tady taky ne. Ok. Tak tím pádem, jak se někam dostat? Co třeba tady? Hele, tady jsme na tom rozcestí. Tak jsme ještě nebyli tady, protože tady je slepá. No dobře, musíme jít zpátky touhletou chodbou. Jak jsou tady ty vězni? Že bychom přišli nasít nějakýho třeba vězně, který tady zemřel. No jako je to trošku strašidelný, nebudu nic říkat. Tady jsem byl, nebyl. Tohle je ta temná chodba. Ne, tady je stronghold, OK. Máme portál, je tady jenom jedno oko. Ale kde teda je ten spawner? Když zkusíme jít tady, hele, tady je čestka, OK. Normální loot, dobře. A vydáme se tady dál, hele, další čestka. A je tady dokonce i diamanty, OK, dobře. A tady je knihovna, tak možná tady bychom něco mohli najít. Třeba tady v čestce. OK, to jsou poměrně dobrý enchanty. Tak možná v čestce. Co tady dělá vidrskeleton? WTF, dámy a pánové, já myslím, že vidrskeletoni se spawnujou. No dobře, tak jo, jdem pokračovat dál, pořád máme co hledat. Hele, co třeba tady, tady se prohlubujeme dál. Ne, prostě pořád nikde nic. Když už jsem si myslel, že to budu muset vzdát, tak mi přišel další e-mail. A obsahoval souřadnice. Nice, takže jsou to tady ty souřadnice, jo, dobře. OK. Máme tu, dámy a pánové. Jedna čestka tady byla totálně zmizela a v jedný je tohle. Tady měla být čestka. Ok, to je mega zvláštní. Je tady třeba něco okolo. Počkej, my se byli kousek. To si ze mě děláš srandu. Dobře, a není tady někde třeba ta čestka. Ok, vyhodíme všechno. A dámy a pánové, tady je reálně čestka zakopaná dole. Ok, co v ní bude? Nic. Jako fakt. Takže ten spawner nás vlastně k ničemu nepřivedl. Je tam normálně zombie. Ale i tak, na tomhle sídu se děje něco fakt zvláštního. Zvláštní objev v moři. Ahoj, hejle, chci ti poslat tohle. Našel jsem to ve svém světě. Moře, ve kterém je jáma. Nevím jistě, ale říkal si, že to může být náznak Giant Alex, ale nic jiného se na tomhle světě nestalo. OK, takže tady máme sít, dobře. Co tohle je zač? OK, tak tohle, kamaráde, nebude asi Giant Alex, tohle bude něco horšího. OK, pojďme to zkusit, jestli to tam budeme mít taky. Tak jo, dámy a pánové, máme tady další svět, teda a seed byl. -23 08 18 89 56 97 54 07 351. Dáme create new world. Dámy a pánové, jsme tady. Oh. Proč jsou tady sakra liány? Vždyť tohle přece není jungle biome. Dobře, tak jo, nevadí. Porozlínám se teda ještě jinde okolo. Jo, to už vypadá normálně. Tamhle je vesnička netka při spawnu. Úplně normální seed. No možná radši budu očekovat tu vesničku. Jestli není něco zvláštního ještě tam. Ale fanoušek říkal, že nic zvláštního by tam být už nemělo. OK, ta bříza tady to jako není zvláštní, jo? Nebo jak to mám pochopit? Počkej, co když se třeba vůbec ani sem nedostal? No, proč si lehá? Počkej, proč si lehá přes den ten villager? Teď já nemůžu spát. Dobře, dámy a pánové, tohle je hodně zvláštní. Půjdeme ještě sem, tady už taky leží. Cože, proč? A tady baby villager stál jenom. Co je s tebou? Proč jsi tam tak jako otočený? A tady je dobrý, tady už se normálně starej o vesničku. Ale co tam ty dva dělali? To jsem jako nepochopil. A tady taky leží. Pane bože, to je děsivý. Tohle není normální chování villagerů, dámy a pánové. Zkontrolujeme ještě tady ty dva baráčky, ještě tohle.
Tak a kostel ten, tam se většinou nic neděje. Můžem se takhle mrknout přes okno. Neděje, dobře. Tak jo, souřadnice teda byly. Minus 89, 73 a minus 92. OK, počkejte u spawnu. Ale já to tady vidím normálně. Je teda pravda, že tam jsem taky viděl něco děsivýho, ale tady? Tady zrovna vidím všechno normálně. Ještě se takhle jako můžem podívat. OK. OK, tady nevidím nic zvláštního. Každopádně vypadá to, že na tomhletom seedu fakt není něco v pořádku. Už jenom když jsme se podívali na ty villagery, dámy a pánové. Je tady nějaký seed napsaný, dobře, ten si skopíruju. Ahoj, hejlovče, posílám ti seed, na kterém je spoustu věcí špatně. Například několik dýní u sebe v džungli, 30 bloků vysoký smrk, velké trhliny v moři, trhlina do tvaru kříže, v korábu nešli po druhé otevřít čestky. Koráb jsme našli po druhé a to jsme pluli od něj stále rovně. Velké množství ryb a mořských zombí u sebe na hladině. Chalovi se sami ničili, než bychom se jich dotkli. Koráb, který byl nad vodou, dobře. Pak nám hra spadla, vyzkoušej si tento seed a uvidíš. Máme tady dva důkazy. Jedním z nich je tenhle, což fakt vypadá jak nějaký chapadlo zvláštní. A druhý je tenhle. OK, tak tohle, pardon, ale je to fakt děsí, to je právě nějaká obří noha někoho. No dobře, jdem to zkusit. Ale chybí tady zase základní věc. Verze. A souřadnice taky. Jelikož jsem neznal verzi, zdal jsem tu nejnovější les Minecraft 1.20.4. Pojmenujeme si ten svět podle seedu, necháme všechno tak, jak je, a dáme create new world. Voila, jsme tady. Tak to mě teda zajímá, jestli tady něco najdu. Takže... Počkat, co to bylo? V moři byly věci, dobře. Dáme si teda co největší render, distance to půjde. Bude to trošku zasekaný, ale aspoň budeme vidět do různých dálek. Ale můžeme spojit třeba sem. Ne, tady nic, dobře, tak jdeme trošku víc do moře. Asi bych si dal možná night vision, jo. Takhle to je pecka. Každopádně tady není moře. Ukaž, je tady třeba něco zvláštního v této jeskyni? Rovnou diamanty, dobře, na jaký úrovni? Minus 17. Počkat, tady jsou další diamanty a další. OK, takže tenhle seed je fakt hustý, ale reálně... Kolik je tady těch diamantů? Ty kráso. No nevím, jestli to nepovažovat za divnou věc teda upřímně. Když si teďkon teda stlumíme čanky. Pojďme trošku zkusit prohledat tuhletu vesničku. Hele, tady čestka. Nic, OK. Tady, dobře, taky nic zajímavého. Jsi tady v tom pidiparáčku. No, jako nic moc, no. Tady je, počkat, tady je postel a tam není. A počkat, tady je další čestka, jo, to ani nevím, že tady jsou. Počkat, ale jestli bude postel i tady, tak se tam musíme jít zpátky podívat. Je tady postavené, postel reálně úplně všude. Jenom tam v té místnosti nebyla. Tady taky. Počkat, tohle je ale úplně stejná, ne, místnost. A je tady. A tady na tom místě přece byly koberce, ne? OK, pojďme se tam podívat. Nebudeme nad tím zbytečně přemýšlet. Postel tady je. Cože? Dámy pane, byla tady ta postel i předtím? A nemrálně, podívejte se na to zpětně a dejte mi vědět dolů komentářů. Zatím musíme pokračovat. Počkejte, co je tohle ale? Já reálně nevím o tom, že by něco takový dlouho bylo ve vesničkách. Já chápu, že to má znamenat nějakou jako studnu, jo, ale tak proč to teda aspoň nevypadá jako takhle? Nebo to bylo nějak jako zničený, nebo proč to tady takhle nebylo spojený? To je divný. Tady ten blok na střeše. WTF? Jo, ale tady to bude asi normálka, protože... Jo, tady to bude normálka, dobře. Pak tady máme hnedka vedle tohle. To je hustý, to jsem v životě neviděl u vesničky, reálně. A pak tady ještě někde tímhletím směrem byla pyramida, ne, pokud se nepletu. Yes, tady je. Hele, co to je? To si děláš srandu, tady je ruined portál rovnou. OK, tak pro jistotu se pojďme podívat. Kde je tady čestka? OK, pojďme spíjat takhle. Jo, čestka je až tady, jo, dobře. Tak uka. Jo, takový běžný loot se mi zdá. Tak podělej, jdem se teda podívat do té pyramidy. OK, tady skeleton. To je teda zajímavý, že se spavnul během denního svícení. Jich je tady víc? A když dám takhle na slunce, tak stejně nezačne hořet. No chápete to, dámy a pánové? Ani takhle nezačne hořet? Víš tam? Takhle už začne hořet. A tady přes tu jednu díru ne, jo. Zajímavý, tak jo. Tady v té pyramidě to zatím vypadá tak na jako klasický běžný loot. Jo! O ne, rychle pryč. Čau. OK, to bylo celkem zvláštní, že se mi tam spawnl creeper, ale tak může se stát, že jo, samozřejmě. Ale tady mi teda něco nesedělo. Počkat, co? Jako je to skoro do tvaru kříže, co levituje, ale není to díky bohu přímo kříž. Ale počkat, tady byla někde kejvka, která vedla hrozně dlouho rovně. Sakra, už jsem ji asi ztratil. No asi jo. A pojďme teda se podívat do těch hlubin oceánů. Zkusíme se dát locate structure ocean.
To asi jedno jaký. Tady je další pyramida. What the fuck? To je nějaký zvláštní, ne? Jak to, že jsou tady dvě pyramidy? Nevím. Upřímně, tohle to fakt nechápu. Co? Proč to dole bouchlo? What the fuck? Vysvětlí mi někdo sakra, proč to tady bouchlo. Asi nemá smysl tady protahovat a jdeme dál. Ahoj, Halovci. Halovče. Jsem Halovec. Dnes jsem šel hrát Minecraft, vytvořil jsem nový svět a šel ho prozkoumat a našel jsem strašidelné věci. Více ve fotkách. Dobře. Kříž? Ok, dobře, tak jo. Co je tohleto? Ok, tohle vypadá dost zvláštně. Dámy pane, reálně, tohle už nemá být pouštní vesnička, ale má to být normální. Vidíte to tady? Tohle je kříž, pane bože. Dobrá, pojďme tam. Tak jo, tentokrát se pojďme nechat survival. A dáme sem teda ten seed. Máme ho tam a pojďme na to. Dámy a panové, budeme se spíš zajímat o ten druhý screen, kde je ta vesnička divná. Takže, teleport, -36, 88, 102, -2063. Tak uka. Oh! Jo, já jsem zapomněl, že nejsem v kreativu, ale je to tady. Reálně je to tady. Ok, pojďme se tady podívat. Tohle je ten kříž. Jo, na tom se shodneme asi všichni. Co tady? Ok, tady je zvláštně spojená budova. Až tak jako divně zabugovaná. Ukaž, jak to vypadá za ní. Úplně normálně. Dobře. Hele, co je tohleto? Ok, teď teda asi nejsem 100% jistý, jestli takhle to má vypadat, ale možná jo, dobře. Ale i tak, dámy pane, v tady té části už by to vůbec nemělo být. No, co to tady umřelo? Malinkatý koťátko zabilo, dobře. Tak jo, tady máme šedivou ovci. Ta je celkem atypická, ale ve smyslu není nic zvláštního. Co třeba tady? Tady není nic zvláštního. Ok, tady máme tohle. Ukáž, normální loot. Teď si můžeme jít podívat třeba sem, tady to vypadá, že se taky zabugovaly dvě budovy do sebe, nebo snad ne. Pojďme se podívat tady do toho baráčku, tady to taky vypadá všechno v pohodě. Tenhle villager tady už podruhý obíhá kolečko, ale vlastně jsem tady nenašel nic zvláštního. Až teda samozřejmě na ten kříž tady a na ty biomy. Tohle už se prostě nedá považovat jako pouštní biom, to už prostě nejde. A stejně je to tady takhle považované. Ahoj, ale včera jsem si integrál a šla jsem do Nedru a sbírala nějaký kvars na stavbu. Když jsem měla dost, tak jsem se vrátila do vesnice a šla jsem do svého domu. Cestou se z okna viděla vesničana. A tím, že začínal den, jsem si myslela, že šel spát, ale když jsem vyšla dovnitř a koukla jsem na něj, tak najednou zmizel. Dost mě to vystrašilo, protože jsem zkoušela sjít gigant Alexe a fakt jsem ho našla a tak jsem myslela, že se mi to jen zdálo. Další den ráno jsem šla do kejvky pro nějaké diamanty a přímo před sebou jsem viděla vesničana, který byl otočený zády. Najednou se mi sekla hra a najednou jsem zemřela. Když jsem se spavnula znovu, tak mi spadla hra a napsalo mi to zas, že jsem vyhozena ze hry hráčem XXX. Ten svět už jsem pak nikdy nenašla. OK, počkáme, to zase Pedro Kedice. Dobře, tak jo, pojďme tam. Tak jo, máme teda seed, sem ho dáme. Dáme create a jdu si skopírovat souřadnice. Dobře, jsme tady. Ty krása, ta bedrock edice je celá nějaká prokletá, budu se na ní muset podívat trošku víc někdy v nějakém speciálním videjku. Tak jo, pojďme teda se zkusit portnout ty souřadnice. Budu teda doufat, že je tady ta vesnice. Ok, tak musíme teda každýho hlídat. Máme tady teda nějaký základní věci. Co je tady? Je to malá kočička. Ok, teď ale... Jaký baráček, no? To je otázka, jaký baráček to byl. Tady jsou dvě kovárny? Cože? OK. Počkat, možná z tohohle šle do toho Nedru. Ale bylo toho 6, to určitě nezvládnem. Ne, to je kravina podle mě. A tak jo, jdeme teda zkusit si udělat portál. Tak. A zkusíme jít do Nedru a pak zpátky. A uvidíme, jestli teda něco stane nebo ne. Tak, OK, jsme v Nedru. A teď můžeme jít teda zpátky. S tím, že teďkon by tady někdo měl být divnej, tak uvidíme. Počkat, co? Co dělám? No, počkat, co dělám sakra v Nedru zpátky? No, villager, proč jsou tady dva villageři? Co to je? Tolik endermenů? Och, to je nějaký zvláštní, ale já chci zpátky do světa, prosím, halo. Pustíš mě zpátky do světa? No pojď, pust mě. Dobrý, jsem tu, počkej, ale teď... Ty jsi měl být tam, ne? Ty krása, jak se chvilku nehejbal, už jsem si říkal. Jak se tady, jak můžou být tři kováři, když jsou tady dvě kovárny? To mi moc nedává smysl, počkat. Pojďme se ho zeptat asi, bude to podle mě nejlepší. Co dělám zas tady? Počkej, what the fuck? Co se to děje? No, konečně není možný. OK, tak kde jsou? Ale těch endermenů tady pořád je. Počkat, kam zmizeli ty villageři? Kde jsou?
Kde jsou ty villageři? To si děláš srandu? Pak mi přišel tenhle ten e-mail od neznámého člověka, pro mě, s názvem Bezhlavý kůň. Čau Halo. Na sídu, jsem našel nějakou entitu, která vypadala jako bezhlavý kůň. Myslím si, že se spawne po delší době, protože ten svět má asi měsíc. Obrázek by si měl mít v příloze. OK, pojďme se teda podívat na ten obrázek. No dobře, vidíme tam něco zvláštního? Počkat, tohleto si musím stáhnout. Dámy a pánové, co je tohleto? Co to sakra je? OK, vypadá tak bezhlavý kůň, nebo ne? Ale jo, asi je možný, že fakt jo. Pojďme zkusit ten seed a uvidíme, co tam najdeme a nenajdeme. No dobře, jsme tady. A ten týpek tady někde viděl bezhlavýho koně. OK, tak tady to určitě nebude. Musíme najít koně, který si spanou přirozeně. Tady máme zatím ovce, krávy a tady je vesnička hnedka kousek. Je blbý, že nám týpek nedal souřadnice. Týpku, jestli tohle video sleduješ, tak prosím zašli mi souřadnice toho, kde si zrovna byl, když to vyfotil. Ale kůň? Co? Ten kůň zmizel, dámy a pánové, z ničeho nic. Teďko jsem lehce zděšený. Jak ten kuň mohl sám od sebe zmizet? Co to sakra bylo? No okej, najdem třeba nějakou odpověď tady, třeba v kovárně, nebo uká. Dva diamanty, slušný. Mě pořád vrtá hlavou, co to sakra bylo. A už žádný jiný kuň tady není. Není třeba tady ve vesnici nějaký kuň? Nenajdu ho tady někde? Počkej, tady je druhá kovárna. Ne. Fakt, že jo, tahle ta vesnice má dvě kovárny, jo. Tady teda cesta končí. Tak v tom případě asi tady nic najdeme. Ale tady jsou nějaký koně. Protože všichni černý a šedivý. Tohle je zvláštní. Co to tady? Proč je tady XPčko? A pak jabko a sedlo. WTF. Uka. No fakt, že jo, jabko a sedlo. Villagere, co jsi to udělal? Přiznej se. Jestli chceš vidět pokračování, dej like. Další fanoušek mi poslal zajímavý seed, na který se jdeme teďkon podívat. Přišel mi další e-mail. Strašidelný seed. Ahoj hejle, před pár minutami jsem hrál můj oblíbený Minecraft svět a řekl jsem si, že půjdu těžit. Portnul jsem se někam do hor, ale tam jsem uviděl tohle. Okej, tam je to reálně useklý, jako takový ten chunk error. Zajímavý. Zapni si verzi 1.12.2. Dobře, tak jo. Mám to zaplý a jdeme na to. Mám tu verzi a jdeme ji zaprout, dámy a pánové. Seed? Dáme si teda přesně ten stejný seed. Dáme pokračovat. Nic tady zvláštního není takhle na první pohled. A ty kontra se portáme na ty souřadnice, což byly minus 1611, minus 86. Počkat. Minus 86. OK, to nedává vůbec smysl. Ale dobře, to uděláme, no, a umíráme. OK, tak to má být asi 86, typuju. To byl podle mě překlep. Ne. Tady je úplně něco jinýho. Je možný, že ty souřadnice jsou jenom špatný? A nebo co se děje? Ještě jednou to zkontroluju. Pojďme si ten screen přiblížit. Ale počkat, on tam fakt má minus 1810, minus 83. Co se to sakra děje? Teď to nedává vůbec smysl. Co se to sakra stalo? Tento seed tě možná překvapí. Minecraft Bedrock, OK, na této verzi jsem i já. Tak proč by mě měl překvapit, ukáž? Dobře, vypadá to, že asi má všechno tak nějak vyplý. Má peaceful. Cože? Počkej, to si děláš srandu. Takže souřadnice jsou 1223, 98 a 1346. Okej, to si ze mě děláš srandu. Dobře, dámy a pánové, berem ten seed a jdeme na to. Dáme si jako on difficulty peaceful a teď jdeme na seed. Tak jo, necháme teda všechno takhle a dáme create. A pak teda ještě ty souřadnice musíme zjistit. Dobrá, jsme tady, dámy a pánové. Na spawnu to vypadá všechno tak nějak normálně. Teď teda pojďme zkusit porovnat ty souřadnice. Jakže to bylo? 1223, 98 a 1346. Tak jo, pojďme na to. OK, jsme tady. Dámy a pánové, fakt, že... OK, tady se musela stát nějaká chyba v renderu světa. Ale nechápu vůbec jako za následek čeho. Vemte si, tady není vůbec žádná struktura jiná. Jeskyně tady končí. Je tady ještě něco v této vesnice divného. Ukáž, třeba nějaký loot? Ne, ten je stejný. Tak co to sakra je? Ukáž, mrkneme se ještě sem. Dobře, to křeslo teda nevím, jestli má být takhle vypadat, ale předpokládám, že teda asi jo. A počkat, tady je nějaká jeskyně. Tak možná v ní se dozvíme odpověď na tuhle otázku. Ale když půjdeme tímhletím směrem, tak tady bychom někde, ukáž, když vylezem nahoru, jsme někde nad tím domečkem. Jo, ale počkat, proč tady ten pirát? Počkej, ale to je přece kravina, aby tahle ta jeskyně měla nějaký vliv na to, jak se to vygeneruje nahoře. Počkej, co? Odkud jsem dostal sněhovou kouli? OK, musel jsem asi nějak rozbít zvláštně ten sníh. Ale, o ne. Jak to, že je tady tolik?
pumpkinů v jednom? Ok, dámy a pánové, dejte mi do komentářů vidět, jestli se vám někdy stalo něco podobného, že byste viděli tolik pumpkinů pohromadě. Mně se tohle teda ještě nestalo. Ale co třeba tady? Tady už jsme asi byli, to tak vypadá. A tady je další villager. Ukaž, tady v téhle místnosti není něco zvláštního, ne. Ale musím uznat, hele, ten strom tady, zrovna u tohohle baráčku. Uká, není tady nic neobvyklýho. Ne, to je kravina. Ukaž, co třeba tady v tom baráčku? Hele, tady se všechno spawnuje normálně. Já slyším vlka. Ok, tady je vlk a napadá lišku. Dobře, tak to jo, já teda reálně nevím, jestli tomu tak je i normálně, ale asi jo, budu doufat. Pak tady máme nějakou jeskyni, ale jako pořád nevidím nic, co by mělo ovlivňovat generaci toho baráčku, to nechápu prostě. Ok, tohle je... O, počkat, vidíte ho? On reálně mění povolání, viděli jste to, co já. Dáme panu, on reálně přeběhl sem a změnil povolání a pak zpátky a znova. Počkej, to se mi nezdálo, ne? Pojďme si to předat zpětně. Ne, to se mi fakt nezdálo. Ale jak to, že teďka už jsi v pohodě, kámo? A proč vůbec nejdeš ven? Běž ven. Šup, běž ven, hele, běž. On prostě nechce jít ani ven? Já tam nemůžu, ok, když tě hitnu. Tak on stejně nevyleze ven? Jak to? Ok, když ho schodím prostě dolů. Ok. Tak ty tady prostě bude takhle skákat, jo? Dámy a pánové, tady fakt něco nehraje. Jak jsi zavřel ty dveře? Počkej. Zase? Počkej, a tentokrát změnil ale úplně to povolání. Jak může měnit povolání jenom na základě toho, že tady projde přes hlínu? Já tohle fakt nechápu. Ahoj, hejle, našel jsem dva kříže a písek ve vesnici. Verze 21 zase Bedrock, jo. Ty krásy nejvíc divných věcí se děje na Bedrocku, podle mě. Tvoji nejlepší fanouši. Tak jo, jsme tady a teď teda ty souřadnice bych poprosil. Tady je první kříž. Ok, tohle vypadá dost zvláštně teda, upřímně. A kde je ten kříž tady? No, viděli jste, co se mi tady zabugovalo, dámy a pánové? To byla nějaká ovce, nebo co to bylo, sakra? Ok, to bylo zvláštní, ale kde tady, sakra, je co? Tady kříž žádnej není. Tak tohle jsou teda druhý souřadnice. No, co se mi s tím stalo? Tak znova. Tak, dobrý, už to funguje. Další kříž by měl být tady, ale tady žádnej není. Ok, dámy a pánové, teď nevím, jestli se mě fanoušek dělá srandu. Hele, Emerald Ore, ty krás, tady byla ovce. Počkat, viděli jste, dámy a pánové, tu ovci, která tady byla? Tady byla ovce a pak zmizela z ničeho nic. Co to je? Ok, to už se mi přestává líbit. Co třeba tady v té vesnice? Ale jako pořád žádný kříž nevidím. To je divný. No nic, dámy a pánové, co tam bylo? Jako ty třetí souřadnice. Tak, tohle je teda to, kde by se měl nacházet písek ve vesnici. WTF. Ok, tak to je fakt zvláštní. Tady ani žádná vesnice není. Počkat, to je tahle vesnice. Tamhle je další, no tak teď jaká, ty krás, tam jsme byli, tak pojďme zkusit jít tam. WTF. Předtím se tady bugovali a teď už tady nejsou. Kde jsou sakra ty ovce? Dámy a pánové, předtím než jsem začal mluvit, tak se tady bugovali ovce. A teď tady není žádná. A tahle ta vesnička dokonce přichází v bažinu. Wow, tak tudle, to je hodně super. Tady můžete vidět ty villagery bahení. Ty kráso. No ale tady jako nevím o tom, že by tady někde byl nějaký písek. To mluvil o tomhle. Jako to si budeme, to dost zvláštní, že je tady písek, jo, ale ještě víc zvláštní je to, že se to propojuje s bažinou. A to tady nedaleko je čarodejnice. Ok, to je hodně zvláštní tohleto. Víc zvláštní si jsem se ani neviděl. Ahoj, hejle, moje mladší sestra našla dvě svítící dýně a je si vědoma toho, že je tam nepoložila. Mohl bys to prozkoumat. Ok, jsou tady dva skrýny. Dobře, to jsem teda taky v životě neviděl tohleto. To je zvláštní. Ok, souřadnice jsou tady jasný. A sít máme tady. Dobře, tak jo, pojďme se na to podívat. Tak jo, máme to přesně všechno úplně stejný, jako je to na tom videu, a dáme Create New World. Tak jo, jsme tady, načetl se nám svět. No a teďkon teda musíme zadat ty souřadnice. Teleport, tak jo, tohle by mělo být ty souřadnice, tak schválně jdem to zkusit. Ho, cože? Dámy a pánové, proč se najednou objevila noc a oni tady ale fakt jsou? To si ze mě děláš srandu. Ok, tohle to jsem ještě nezažil, aby... Počkej, tady taky? Tady už nejsou. Oh, no dobře. Tak tohle je teda dost zvláštní. Ukaž, jak jste tady na tom vevnitř. Co tady? Nic.
Ty krásu, to mě teda trošku vylekalo, co si budem? Počkat, tady normálně můžou být iron nuggety. Já jsem myslel, že ty můžou být jenom jako v té kovárně. Tady jsme byli, tady jsme asi taky nebyli. Okej, tady jsou dva malí veličříci. Ale tohle mě teda dost znepokojuje. Fanoušek mi na Instagram zavráží jelovec poslal tuhle zprávu. Čau hejle, mám pro tebe sít v Minecraftu s 13 bloků vysokou břízou. A poslal nám tenhle screen. Ty kráso, tak to vypadá extrémně zvláštně. Tak schválně, pojďme to zkusit. Tak jo, dámy a pánové, pojďme tam. Týpek nám nenapsal souřadnice. A žádný tam ani nejsou, takže budeme asi jenom hledat a doufat. Můžeme každopádně vidět na tom screenu, že tam jsou kytičky, tudíž je to kytičkový biom. Že čistě teoreticky se můžeme zaměřit na to. OK, počkej, ono nás to přímo spawnlo. Tady je. Hnedka na spawnu tady máme. OK, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13 bloků, fakt že jo. OK, dámy a pánové, tady je něco špatně. Ještě jak ty včely okolo toho, oni tady vlastně mají úl. No okej, pojďme tady ten seed prozkoumat trošku víc. Ale tamhle je vesnička, třeba v té vesnice by se něco mohlo nacházet. Tak schválně se půjdeme podívat tam. Ale už jenom ta bříza je sama o sobě extrémně divná. Počkat, když vzletíme nahoru, tak se zase jedná o to X-ko, který už jsem jednou ve videu dával. Podívejte se na to, voda je do tvaru X. Vypadá to taky úplně jak X-ko. No okej, pojďme se podívat. Tady ta první vesnička vypadá v skutku normálně. Pojďme schválně se jít podívat do druhé vesničky. OK, jako první tady vidím kříž. Ale dobře, to ještě nemusí být nic zvláštního. Tady ta voda je trošku černější, ale upřímně řečeno nevím, jak je to na bedroku, jestli je to normálka nebo ne. To určitě můžete dát, dámy a pánové, vědět dolů do komentářů. Ten kříž nám ukazuje, že tady fakt není něco v pořádku na tady tom sídu. Ale co? Že by něco přímo tady v té vesnice? Jako krávy, možná loot? Ale tady máme prasata, ovce, úplně normálně. OK, tohle je teda trošku zvláštní, ale dá se to pochopit, když pod tím je ten písek. Takže jo. Co je tady třeba dole? Je tady něco zajímavého. Tady to nevypadá, tady asi taky ne. OK, tak můžeme jít zpátky nahoru. Tak co tady sakra na tom bude zvláštního? OK, tady je láva a ten dům je skoro, nebo je na lávě doslova. OK, dobře. To už jako samo o sobě je zvláštní, ale může se to stát, dámy a pánové, je to přece jenom generace přírodní. No nic, tak tady asi nic nebude, si myslím. Proč je tady úplně mrtvo? Za prvý je to takhle zvláštně propojený, to jsem ještě neviděl. Už by třeba to prase zdrhlo. To není možný. OK, tohle mi moc hlava nebere. Tak se pojďme vrátit k té bříze. Třeba bude něco přímo tam. Tak jo, dámy a pánové, jsme tady. Schválně se zkusíme. OK, kde ty se vzal, oslíku? No dobře. Zkusíme se trošku podkopat dolů. Jak to třeba bude vypadat tady? Jestli bude nějaká jeskyně? Nebo co tady vlastně najdem? Tady máme jeskyni, která je mohutná úplně extrémně. Ta propojuje další velkou jeskyni. Wow, OK. Takže to vypadá, že tady ten seed se snaží, aby vás trošku znepokojil. Ahoj hejle, mám pro tebe seed, kde je pyramida ve vodě a nikde kolem není žádná poušť. Podíváš se mi na to? Díky. Seed je... Teď je tam seed? Souřadnice minus 807, 73 minus 206 PS, hraju na bedroku. OK, dámy a pánové, pojďme to skopírovat a jdem se na to mrknout. OK, dáme si radši takhle kreativ. A sem dáme teda ten seed a dáme create new world. Tak schválně, jestli to bude fungovat, tak to bude fakt znepokojující. Dobře, spomněli jsme se někde na poušti a jak již tam teda byly souřadnice? Tak, jsou to tyhle ty souřadnice, tak schválně, pojďme na to a okamžik pravdy? Ne. To si ze mě děláš srandu, že je fakt pyramida? OK, dobře. Tak tohle vypadá dost zvláštně, dámy a pánové. Jak je sakra možný, že... Reálně poušť je tak maximálně tohle a tohle, což s tímhle, to je beach, jo? Pořádná pouště tady vedle, proč to sakra není tady? OK, ty ostrůvky jsou tam divně poskládaný, ale pořád nechápu, proč je tady tohle. OK, proč je tady sakra tma? Dáme pane, vidíte to? Tady je prostě totálně tma, přitom tady svítí světlo. A z každé další strany je světlo a dokonce i tady je světlo, i tady. What the fuck? Co se to sakra děje? No dobře, tak jo, ale pojďme se zkusit podívat nějak dovnitř. Ale my jsme na nejnovější verzi, takže by měla být nějaká ta místnost i tady, ne? Pokud se nepletu. Co to je za zvuk? OK, to bylo dost divný. Ale ta místnost tady je. OK. Je tady vůbec někde ten suspicious sand? Jo, tady je, OK. Ten pak zkusím, ale nejdřív se pojďme podívat sem na ty věci. Tak uká. Ale věci tady jsou tak nějak normální. Dokonce enchantovaný zlatý jabko. Tak to je zajímavý teda. A tady... Nic? Počkej, co? Jak jakože nic? Jak je to možný?
No dobře, TNTčka tady koukám normálně jsou. Ok, to je hodně zvláštní, dámy a pánové. No jest, pojďme si vzít ten brush. Jdeme se podívat, co nám tam třeba z toho vyleze. Uka, tady z toho něco? Hele, leze tam něco? Ale co to je? Jestli jste fanoušci děsivých sírů, určitě mě nezapomeňte sledovat na Instagramu @hejlovec. Máte na to odkaz i dole v popisku, hnedka pod merchem. A ok, to je normálně ten podový shirt. Dobře, tak se pojďme teď zkusit podívat dolů. A pojďme to zkusit tady. Ale co to je? Co to? Počkat, proč mi ta hra spadla? Počkat, pojďme si vrátit ten záznam. Vypadalo to hrozně zvláštně. Počkat, ne. Teď to reálně vypadá jak gunpowder. Ale proč mi sakra ta hra spadla? Ok, jsem tady a počkej, já vlastně nemám ani brush, ani ten gunpowder. Ok, dobře. To teda nechápu, jak je možný, ale asi bych to tady pro dnešek nechal bejt. Zrovna dneska jsem si čistil můj nový počítač a nerad bych si ho zavěroval. Jdem pryč.